Ty vogo, co to je? Tady je normálně králík. Ale... Dalmatin. To jsi strapatý. Ty... Oni papriku králík. To je zvláštní, že? Ty jsi zdrakatý. Pěkný, máš nějakou je, nemoc. Pěkný. To je do prase. Jsme v Pohádková zahrada, kde byl pan Adolfín a i pan Bejer. Ano. Je, tady je ta krutá náma mladé. Má mladé, vidíš? Jsem se podíval. Tady no, je má. Jo, jo, vidím. Teda jak se dívá, jak má krutá mladé. Aj kohut. Kohut. Co to tady? Je, já jsem to ještě zdechla, to je živé. Jaj. Ten tam. Ty, jsme tady. Ura. A kdo to tady je? A tady jsou krásné. Ten je. Ten je. No tak ze zadu. Tam tě nenapadne. Ale on... No tak právě je tak nejhezčí. Tak... Jo, je nejhezčí. Ze předu je nejhezčí. Tak teď ho máš ze předu. No teď ho vyfoť. On mi říkal, že se musí otočit. Tak jo, ale ty jsi chtěl... Ze zadu, víš, vyfoť. Já ho mám teď ze zadu. On tu balí tu psamici asi. Aha. Fotíme, pava. No, doufám, že se otočí někdy. Ne, projdu kolem a mě kopne tam. Co tam je vzadu? Tam není nic, ne? Nevím, nějaké prase. Tady je bahno. Tu je bahno. A tady ovce. Jsou tady. Je, taky jsou tu mladé. Ježiš, no. Tady to mají. Pěkné. Pán se naděla znovu. Tady jsou ty konici, tady jsou kozy. Aha. A vzadu taky. Ty jsou pěkný. A ten tady furt tancuje. Ráda bych si ho vyfotila ze předu. Ale on ne. To bude dobré, když půjde. Kdo když tam půjde? Teď se natočí. To je frajer. Máme ho. Ještě jsem ráda, že neprší. A kdo to asi bude? Já mám holubí jsou vzadu tam. Baráku. Tam není nic neotevřené. Tam asi si vidí, co jsou na volno. Tady mají hovínka. Trošku tu okakávají. Ahoj, ty jsi taky pěkná. Ty jsi krásný.
věci velmi krásná. Oni jsou asi na volno tady. A ty jaký mají domeček? A mají taky domeček? A dvě koníky. Osel. To je ten z Čeladne, ne? No já nevím, jestli se nedá někde dozadu, už ho tam dlouho nebylo vidět. To mají asi psi na hraní. S kým? S balonem špinavým? Ani moc ne, co tu je? To je zase ten pav tady, ten furt tancuje. Kůžeš? No, my jsme velice dobří přátelé. No jo. Podíváte, mi zažral? Ne, dobrý. No, jsi dobrá. Jsi dobrá. Můžeš si ho pohladit na kůže zatím? Moc jsi dobrá. Moc se mi líbíš. A víš, že si myslím, že někteří ti...